Zdravím všechny příznivce 3D tisku, mé jméno je Sakul a já vás vítám u dalšího pokračování tady toho našeho povídání a sestavování a testování 3D tiskárny Anycubic i3 Mega. Dneska začínáme tady tak normálně na ploše počítače, protože já jsem si vzal tu flešku nebo tu SD kartu, která je k tomu dodaná, strčil jsem to do počítače, aby jsme se podívali, co vlastně na té flešce máme. Čili, můžeme se na to mrknout. Tohle je v podstatě na té flešce, já jsem si to překopíroval přímo z té flešky. Jinak ta fleška je normálně, můžeme se podívat. Fleška je normálně nějaká 8GB fleška, normál, prostě tohleto. Čili, já jsem si to z ní překopíroval, protože flešky jsou takový nestálé médium. Každou chvíli je tam nějaký problém. Takže se na to podíváme, co tam vlastně je. Já tady mám otevřený už ten manuál, který jsme si ukazovali v té papírové podobě. Tenhle ten elektronický v tom PDFku je to určitě lepší, protože tam ty obrázky jsou lepší udělaný, je to celý takový přehlednější. Dokonce bych možná řekl, že tam toho je možná i víc. Nechci to teď úplně nutně porovnávat. Ale co tady máme? V podstatě máme tady nějaký model nějakého toho jejich prostě testovacího vzorku, nějaký sovičky. Takže to je normálně klasický STL-ko a už tady máme potom na té kartě vygenerovaný přímo G-code pro tiskárnu. Tadyhle máme právě ten manuál, který mám teď otevřený tady takto. Jo. Krásně všechno je rozepsaný, popsaný, takže možná lepší se orientovat podle tohoto elektronického manuálu. Pak tady máme instalaci pro Mac driver instalace a Cura, jo, takže to je nějaký instalace prostě Cury na Macu. To nebudem řešit, Maca nemám, nepoužívám. Zavřít jenom aktuální kartu. A pak tady máme samotnou kuru pro ten Mac. Nemám, nemůžu sloužit s tímhle. Nicméně v této tajné složce, která nevíme, jak se jmenuje, pravděpodobně Anycubic i3 Mega, nevím, jestli to tak je, tak máme zase G-code nějakého pravděpodobně těch soviček, nevím, proč to tady je dvakrát, vypadá to, že to je stejný. 6, 7, 10, vypadá to stejně. Ale nicméně tady máme potom instalaci pro Windows, máme tady potom tu kuru. Takže my si teď tady nainstalujeme tu kuru, protože budeme to dělat tak, prostě dostali jsme nějaký software, použijeme jejich software, a vyzkoušíme si to. Takže pustíme instalaci. Já teda kuru nemám. Aha, no tak tak jsme skončili, to bylo rychlý. Takže kuru si asi nenainstalujeme. Tak, co bychom pro to udělali? Mohli bychom se zkusit podívat na internet, jestli někde stáhneme nějakou kuru. Tak, pojďme se podívat. Cura. 3D. No, zkusme takhle. Ultimaker Cura. Já nevím, kdo to dělá. Jestli to teda je od toho Ultimakeru. Tak pojďme, zkusme otevřít první nějaký, co nám to tady ukáže. Ultimaker Cura. No dobře, download Cura beta. No, zkusme tadyhle tu 3.6. Co nám to tady nabízelo? To je nějaký úplně nějaký divný číslování. Tady nějaká Cura 15, co si. 64. No, zkusme to stáhnout, uvidíme. Žádné informace vám dávat nebudu. Tak, dobře. Takže ne soubory, tak to stáhneme.
No a zkusíme teda nainstalovat tohleto, no, když tam ta kura teda, která je přímo přibalená, k tomu nefunguje. Nevím, kde je problém, může být problém ve Windowsech, těžko říct. A nebo jenom proto, že to je nějaká čínská kura. Tak, kura se nám stáhla, tak ji zkusíme nainstalovat, co to bude dělat. Jestli se nám to takto, to už je lepší. Koukám, instalátor v češtině. Tak se vším souhlasíme, dejme tomu. Multimaker. Dobře. A zvolte součástí k instalaci. Open, files, nech. A tohle se mi nelíbí. Dobře, install audio. Arduino drivers nechcem, protože to já už tam mám. Vy si to tam asi dáte, protože vám instaluje drivery přímo pro tu tiskárnu. Já to nepotřebuji přemastit, protože já tam mám svoje. Install Visual Studio, no dejme tomu. No a teďko tady je, že to chce, že bude chtít otvírat ty soubory v té kuře. Takže STLka, že bude chtít otvírat v kuře. To já nechci, protože já chci otvírat STLka úplně v jiném programu. Čili tomu zakážu. Pokud vy jiný program nemáte, můžete si nechat instalovat. Tak, dáme nainstalovat. Instalace byla skončená, spustit program Ultimaker Cura, no dejme tomu dokončit. Uvidíme, co nám naběhne, tak povolíme přístup. Tak, no, teď to tady po mně něco chce, tak já si přehodím tohleto vedle. Tak rozumíme, no jo, teď on tam chce dát, to ale my nechcem. Nechceme ani custom, chceme odr. A měli bychom tady najít, podle manuálu, tu naši tiskárnu. A to bylo Anycubic. Anycubic i3 Mega, jo, takže vidíte, že už tady ta tiskárna je, takže si ji zaškrtneme. Necháme to, jako že to takhle chceme nechat. Jinak podívejte se, tady těch tiskáren je celkem dost. Creality, tady jsou poměrně známý. Co pak tady máme? Máme tady samozřejmě průši, to je jasný. Bez průši to nemůže být. A co tady máme? No. Make průša. Čili takový samý zajímavý. Tak jo. Takže Anycubic máme. Přidat printer. Co je tohleto? Collect data. Cura collect. Ano, nechcem. Běž pryč. Tak. Tohle to tady pozavíráme. Tohle můžeme teda zavřít tak k ničemu teď v tuhle chvíli. Já to dostánu na celou obrazovku. No a aha, tak jak se s tím dělá. Aha. Pravým tlačítkem s tím můžeme hýbat. Jsem zvyklý na levý, no to je jedno. Nicméně vypadá to, tady máme někde manuál a v tom manuálu se někde psalo o tom nastavení, ale tak to už bychom tam měli mít teďko už jakože dobře. To je nějaká instalace těch driverů, tady jak máme vybrat tu tiskárnu, Cura ready, no a tady už potom máme nějaký nastavení, můžeme zkusit do toho načíst nějaký ten soubor. Zkusíme takový fígl. Říkají tomu drag and drop. Jo, já jsem to zavřel, že jo. Takže server. Drivery. Tiskárny, ale dám printers. Anycubic. Tohle, ale jde to. Takhle tam můžeme hodit. Já jsem furt zvyklý na to levý tlačítko.
A pravím, že hejbu. Tak jo, tady máme nějaký, teda, že nám to ukazuje, co si, jak si. Nevím, jak se s tím dělá, jo, abych se přiznal, protože já teda s Kurou vůbec nedělám. A když s Kurou dělám, tak s tím dělám přes Repetier Host. Takže tady vůbec nevím, co se po mně chce. To nám asi ukazuje nějaký rozměry. No, nevím, co je monitor. Aha, tak tomu taky nerozumím. Musíme si s tím dát nějak pohrát. Print setup, jo. Jo, tak ono to tady za stolik není na nastavení. Build plate. Nejde tady dát češtině někde? To je blbý. Přitom tam ty čeština jde. Ale koukal jsem, že tam bylo, že se dalo někde stáhnout český plugin. No, to je jedno, ale tak jsme se dostali do nějakého nastavení. Oši, tohle to je. Pro mě španělská vesnice, abych se přiznal. Jestli my to neskusíme udělat trošku jinak. No, to je jedno. Prepare. No, víte co? S tímhle už si každý musí pohrát sám. Já s tímhle asi nebudu pracovat. Já vám ukážu, jak pracuji já s tiskárnou. Já používám totiž tadyhle software. Úplně jiný. Repetier Host. Když mi to nastavíte, já vám to přetáhnu na správný okno. To je takovýhle software, kde teda mám slicery už integrovaný, kde teda Kura je taky. Já teda používám Slicer Prusa Edition. Takže slicovat se to dá přes tohleto. No, my si asi zkusíme první věc, kterou uděláme. Tak Kuru jsme teda nainstalovali, pak zkusím z toho teda nějak něco vytisknout. Nicméně už tam máme připravený G-code, takže my si teďko zprovozníme 3D tiskárnu a zkusíme si vytisknout ten připravený G-code, který prostě je na té SD kartě. Teoreticky by to mělo být v cajku, mělo by to fungovat. Takže my se teďko přesuneme na přímo k 3D tiskárně a poprvé si to zapneme, zkusíme si udělat nějakou kalibraci a nějakým způsobem to zprovoznit a rozjet. No, my jsme se teď přesunuli teda ty tiskárně samotný. Rozbalíme si tady šňůrku původní, kterou jsme k tomu dostali. A docela pěkný, dlouhý kablík. No, já jsem s tím teda vůbec nic nedělal od minula. Jen jsem se to tak jako trošku prohlíd. A jedna věc, já to je sice hezký, že to je kovový rám. Já nevím, jestli to tam je vidět, ale prostě to je úplně šílený, jak se to klepe. Jo. Tady hnedko vedle mám klasickou udělanýho Rebela s profilama, který navíc ještě jako ty stojiny nejsou udělaný přes kovový úhelníky, co se běžně dělá, prostě dal jsem tam ty plastový, co jsem si navrh. A normálně ta konstrukce je pevnější, jak tohleto železný. Jo. Čili samozřejmě je to úplně stejný jako třeba průšová tiskárna, jo. Ta se kinklá takhle úplně suverénně taky. Jo. A já jsem se to, když jsem to tehdy dělal, tak jsem se to strašně bál, že to prostě bude strašný problém. A ono to tak nějak fungovalo. Problém je, že čím ta tiskárna bude starší, tím to bude víc vykinklaný, jo. Čili, no, uvidíme prostě, jo, to je takový poznatek, že prostě to, že to vám někdo říká, je to kovový rám, nic neznamená, vůbec nic. To nemá na mechanickou konstrukci žádný význam. Je to nějaká jednička, 1,5 jsme se minule dívali. Takže, kam přijde? Takže přijde to připojit ke semka. Čili to tam píchnem.
Aha, obráceně. Takhle, zastrčíme, dobrý, pasuje to tam. Máme tady USBčko. Přemýšlím, jestli budeme používat, tady zatím USBčko vůbec na nic nepotřebujeme, takže tam dávat USBčko nikam nebudem. Já to tady zkusím zase zprátit zpátky. A tady si to zkusím připojit do mé oblíbené zásuvky. Takhle obráceně. Tak, stále jsme vypnutí. Já bych vám to mohl natočit jakože na vás, abyste na to jakože viděli. Jo, to bude také dobrý, co? Jo, ale ještě předtím, než to natočíme na vás, než všechno, tak jedna věc, která se mi tady fakt nelíbí, je, že ten bovden je tady připáskovaný k té kabeláži. No, já nevím, přijde mi to takový hodně divný, ale mají to tak, jako necháme to, jo. Má se takový tendence prostě to tady odstříhat, aby se to netom, to je takový... No, uvidíme, no. Tady právě problém ten, že pokud byste tiskli fakt něco vysokého, někde hodně nahoře, tak jak to bude jezdit, tak tady to prostě drhne o ten profil. Vidíte to tam na nějakým způsobem asi, jo. To dá blíž. Tak prostě tady to drhne o tohle a jenom otázka času, než se to prodře, jo. A to se, jenom se to vždycky prodře, jo. Čili... No, dejme tomu, prostě necháme to tak, jak je to default, prostě tak to je. Minule jsem taky říkal, jak to má zvlášť každý koncák na každý motor zetový osy, takže každý je jinak seřízený, ale vypadá to, že kluci ve výrobě, nebo když to někde montovali, sestavovali, tak už to se řídili, protože ono sice to je skutečně, jinak, ale oni ty koncáky, co tam jsou přidělený, tak každý koncák je přidělený halabala. Jeden je prostě o půl centimetru vejš a druhý je o půl centimetru níž. Takže si myslím, že to je možná i dobře takhle. Tak, provedeme první zapnutí. Bojíte se? Máte strach? Já jo. Tak, já zapnu. Nejprve tady zásuvku, to se ještě nic neděje. A teď zapnu teda samotnou tiskárnu. Máme všechno připravený? Asi jo. Teoreticky by neměl být žádný problém. Tak. Krásně se nám to tady všechno rozsvítilo. Já si k tomu sednu. Bych na to také lépe viděla. Tak. Máme tady print, máme tady setup. Ale co se mi nelíbí... Jo, to je asi nastavená. Jo, jasně. Takže máme tady teplotu. Už vám tam nevadilo hlavu. Mám tady teplotu trysky a vyhřívané podložky. Jo? Takže tryska má 22 a vyhřívaná podložka 21. To by mohlo být tak nějak přibližně. Asi o stupeň méně to ukazuje. Ale říkám, to je jako... Údaj ve stupních, to prostě nějaký jabka, hrušky. SD card, tam není vložená. A říkám to teplotu té tiskárny. Tak, když si dáme tady setup, tak tady máme nějaký nastavování speedu, tady můžeme přepínat angličtina a rozsypaný čaj, tak to asi nechcem. Se podíváme tady, co nám to tady ukazuje, tady nám to ukazuje nějaký teploty, tady si můžeme asi nastavit nějakou teplotu, tady můžeme vypnout motory, které momentálně vypnutý jsou, takže jako to není potřeba. Tady máme nějaký status, nejspíš nějaká obrazovka, která nám bude ukazovat potom celkový status nějakého toho tisku. A zpět, nic moc tady není. Tools. Takže tady můžeme homovat osy, tady máme něco s filamentem, tady můžeme resetovat, tady máme nějaké další nastavení, tady máme cooling. To nevím, co znamená, nejspíš, když potřebujeme vychladit tiskárnu, asi nějak, nevím, co to znamená. Tady si můžeme předehřát tiskárnu, to úplně teďko nechci dělat, a tady máme posouvání osama. Jo, to je hrozný.
dobře. Takže kdybych chtěl posunout osu do plusu o 10, tak to funguje. A teď třeba do minusu o 10. Dobře, Y, kdybych chtěl posunout do minusu o 10, tak to nejde. Do plusu by to šlo. No jasně, on není zreferovaný, tudíž nám nepovolí jet do minusu, což je logický. Nebo logický. Logický to není. Ale ty tiskány to takhle mají, nevím proč. Protože principiálně jet do plusu je přece blbost, když mám koncák jakoby do minusové strany. Tudíž teoreticky bezpečný pohyb, když nevím, kde mám osu, je vždycky ke koncovému spínači. Protože ten mi to zastaví. Pokud nepoužívám jakoby plusový koncový spínač, tak přece tam nemůžu jet, takhle nabořit. Jo, takhle to mají na všechny diskárny, nevím proč. A Zeto. Zetko nás teda pravděpodobně taky nepustí. Zkusme o milimetr nahoru. A zkusme o milimetr dolů. No, a taky nás nepustí, jakože pod. Dobře, takže tady máme nějaký hýbání osama. Samozřejmě potom, jakmile se tiskárna zhoumuje, tak už můžete hýbat všude přes celý ten, protože ona už ví potom, kde je. Máme tady homování. Můžeme udělat to homování? Tak, a měli bychom tady mít home x, home z, home y a home all. No, já bych preventivně zkusil, že zhoumujem postupně ty osy, takže nejdřív asi zhoumujem vždycky osu x. Tak, osa x se nám zhoumovala, takže dobrý. Teď y. A teď, když máme tohle všechno zhoumované, tak zkusíme zhoumovat osu Z. Problém je, že osa Z by nám mohla nabourat do stolku. Já teď nevím, jak to bude vycházet. Takže já si připravím prst, abych to mohl eventuálně vypnout, kdyby se chtěla nutně nabořit. Protože nevím, jak samozřejmě jsou seřízený ty snímače, jak je seřízený stolek. Teoreticky si myslím, že to možná seřídili. Jo, takže by nám to nabořit nemuselo. Takže dáme home Z. Houmuje to celkem rychle, díky tomu, že tam je ten šroub s 8 mm stoupáním. Tak, uvidíme. Tryska je naštěstí trošku bokem od podložky. Tak. No, takže tryska šla nám bokem, tak je to dobrý. Nutně nám to nenaboří. Jinak, co se týká samotného zhomování pozice X a Y, tak dejme tomu trošku dobrý. Y je úplně dobře. Ten je krásně na kraji té podložky, bohužel XO je o nějaký asi 3 mm šopný mimo podložku. Čili s tím budeme muset tam nějak počítat, takže se nám detektor filamentu nějak čertí. No, v tuhle chvíli bychom měli provést kalibraci podložky na nějaký ten jejich papír. A aby jsme mohli provést tu kalibrací té podložky, tak musíme, protože vidím, že to je vysoko, je to nad tou podložkou. Já tady to ustřihnu tady ty pásky, které mi tam zbyly. Asi z toho, aby mi to nelepilo. To vystříhnu. Běž. Jsem se přilepil. Takže na tohle to máme dělat kalibraci, dobře. Tak. No a teďko bychom s tím nehli. Takže teďko je potřeba se vrátit zpět. Zpět říkám. A teď nevím, pod čím bylo to vypnutí asi v setupu.
a vypnout motory. Dobře, OK. A teď už by se nám měly osy hejbat, jo? Tak můžeme ten osama hejbat a můžeme si to nastavovat tak, jak máme. Čili v návodu nám píšou, že si máme najet v podstatě na tenhle ten roh a seřídit si, aby se nám to lehce dotýkalo té podložky. Čili to znamená, že já tady budu se šmrdlat tímhle šmrdlákem. A teď je otázka, na kterou stranu. Nebo si to utahuju nebo ne. Spíš na druhou stranu. Už jsem skoro. No, víc co teďko nedám, ono totiž, když to je hodně, když jste hodně moc jakoby mimo, tak to jeden roh nedoženete, jo? Tím jak je to na čtyřech šroubech, tak to nedoženete, musíte postupně zvedat, tu celou podložku zvedat. Čili, já si přejedu ten na tu druhou stranu, přitom se koukám, abych nedřel o to. Já si myslím, že skoro budu asi. No, protože teď už tam ten papír nechce, mě tam nejde ani dát, takže to tady trošku, jo, tady jsem teoreticky seštelovaný takhle dobře. Teď bychom se měli dostat tady dozadu, já tady mám tu podložku, ten papír si tam nechám, když tak když začnu dřít, tak abych o tom věděl. Skoro jsem taky. Dobrý. Teď to přesuneme semhle. Ježiš, tady jsme vysoko. Tak, vydržu. Přesuneme se zase zpátky tady na začátek. Tak, teď tak akorátně na dotek. Ano, a teď samozřejmě to musíme celý znova zkontrolovat, že to je teda OK. Tady jsme OK, ku podivu. Tady jsme taky OK, ku podivu. A tady jsme moc. Tak, to vypadá, že dobrý. Já to teda znovu projedu ještě celý jednou. Dobrý. A, teď jsme zase tady moc. Dobrý. Dobrý. Kurá, teď jsem zase tady moc. Ale to takové ladění, jo? Chvilku si s tím dáte. No. Jsem si myslel, jak mi to klapne na poprvé. Teď jsem zase tady.
Dobrý. Jo, a naposledy bychom si měli zkontrolovat, že nám to sedí. Pokud nám to sedí tady na těch krajích, tak by nám to mělo sedět i na prostředku. Takže zkontrolujeme nějakým způsobem prostředek. Asi někde tady v těch místech. No, dejme tomu. Tímto bychom měli kalibraci hotovou. A teoreticky bychom mohli provést nějaký tisk. Já bych teďko teda zvednul ty osy. Bych trošku mohl očistit ještě tu podložku. Kde se to dělalo? Tady hýbání sama. Zetkem potřebuji nahoru. By mě ještě zajímalo, ty vole, přijde mi, že ta osa je křivě. Xová. Čili, s tím zkusím vyjet nahoru. Tady právě je ten problém, že se mi to rve pod ten. To je právě blbý. Zkusím vědět, co to půjde. Zkusili bychom si nějak odměřit, aby jsme to měli aspoň stejně. Protože mně přijde, že to jede křivě. Ale jako hodně křivě. Se mi to dá ještě na centimetr. Tak nahoru jet ještě můžu. Ha! No. Tak tady jsem přesně zároveň tím vrškem s tím rámem. A tady jsem o hodně níž. Je to vidět na první pohled. Nevím, jestli vy to tam vidíte. Se kluku moc nepovedlo. Ale nepřijde mi, že bych měl křivě tu podložku. To je takhle jako brutálně. Takže... Já to tam nedám. Tady by není. Abych se takhle dal, takhle nějak se podíval. Tak zhruba... Zhruba nějak ty 3 mm, jo, mi to jde křivě. No jo, 3 mm, a teď je otázka. To mám 15,37. No tady tam taky 15,30, to je skoro, tam jsou 2/10 možná, jo. Čili tady něco těžce křivě, ale těžce. No, tady jsem sice asi milimetr. To je křivý jako prase. Kolik mám tady? No, tady to zase ani nedá. Tady ten roh je nějaký vysoký. Skoro milimetr. Ty, ale co s tím teďko? Co s tím? To úplně vidět, tak to je prostě takhle z kopce. Jako ty 3 mm dělají celá hodně, no. Víte co? Necháme to.
Necháme to. Kluci čínský to takhle postavili. Protože zase tady je problém ten, že já, když bych teďko srovnal tuhle osu, když srovnám tuhle osu do roviny, tak zase budu mít ale křivě podložku. A teď je otázka, co je pro mě menší zlo. Podle mě je menší zlo mít křivě tuhle osu. Jo, v podstatě je to Z-ko, mít takhle nakloněný. Protože kdybych měl křivě, takže teď je otázka, jestli to je fakt křivě nebo není křivě. Tady se nemám kde chytit, abych to nějak změřil. Když budu mít křivě podložku, jakože z kopce, tak mi to bude tisknout křivě výtisky. Takže to, když budu mít jenom trošku křivě tady ten extruder, jakože křivě, ale ve skutečnosti je vůči podložce rovně, i když to nechápu, jak je tohle možný. Víte co? Prostě to zkusíme. Co to bude dělat, to uvidíme. Kdyby tady ležel nějaký další čas, to tady trošku odsu, aby tam nebyl prach. Tak. Máme zpět. Já skočím pro tu SD kartu. Máme zde kartu, kam se strká, tady. Takhle nebo obráceně. Musím takhle prej. Tak, zkusme home. No tak to nechci home. Zpět. Chceme, dejme tomu teda print. Jo, print. Nemůžeme dělat print, tam nemáme filmy. Co nekřičíte? Jsem ho tam nedal. Budem tisknout PLA. Nevím, jestli to je vidět vůbec. To na tom displeji nevidím. A není to ten původní, co je k tomu dodávaný. Já tady mám rozdělaný tenhle ten. Je taky černý. Je to od mladiče. A ještě se tady musím dojít pro ten. Jo, takhle to je dobře. To je nějaký držáček, protože já jsem tam ten starý nezmontoval, nebo ten starý, ten co tam má být, to mám tadyhle vedle. Tak, kde to mám, kde to začíná, takže, my si tam zavedeme ten filament, čili měli bychom to tady strčit skrze detektor filamentu. A mám to tak dost blbě, že na to nevidím, takže se to tu natočíme. Čili skrze detektor filamentu prostrčíme a napcháme to dovnitř, do bovdenu. A já to tam nacpu, co to dá, až úplně dozadu. No a jsme v prdeli. Se nám to trošku ucpalo, nejde to tam strčit. Dobře, jsem tam procpal. Tak, a teď se na konci trysky. Tak. Zas vám to tady nastavím, abyste na to viděli. Vidíme na všechno. Protože jo. Tak. Takový vehement divnej. To třeba dát trošku dál od toho. Takhle. A to bych mohl popotáhnout trošku takhle. Takhle. No. Přátelé. Vidíme na to? Vidíme. Čili. Co uděláme? No pustíme to, uvidíme, co to bude dělat. Čili. Printe. Teď tady vidíme, že tady něco máme.
Máme tady ty sovičky. Tak, zkusme na něco kliknout. Nevím, proč tady je dvakrát, asi že to vidí v těch dvou služkách. Tady jsem si označil Rame Print. Tak, v tuhle chvíli by se nám mělo začít vyhřívat podložka. Svítí mi tam kontrolka, tak se asi vyhřívá. Ještě jsem si možná měl popotáhnout, popostrčit filament v extrudru, ale on bude dělat nejdřív obobryz, takže by to mohl jakoby protlačit ten kousek, natlakovat. Uvidíme. Tak, zahřejváme. Bed. Takže bed zahřejváme na 60 stupňů, už máme 37. 38. 39. Moc rychle to nejde. Nedovedu si úplně představit, jak se dá ta podložka vytopit na 110 stupňů. To si pak schválně zkusíme, že dáme jenom vytopit na 110 stupňů. Jak dlouho to bude trvat a jestli se vůbec vytopí. Já si osobně myslím, že tato tiskárna není vůbec dobrá pro tisk ABS. Protože pokud jsem viděl ty střeva, viděl jsem tu elektroniku, viděl jsem tu kabeláž a všechno, tak si nemyslím, že je to schopný udržet podložku na této teplotě. Ještě potom bychom si, to jsem možná měl změřit, nebo to si někdy potom třeba udělám, že si změřím ten zdroj, kolik dává. Jestli by to tam třeba nešlo trošku vyštelovat, jestli už to nemají kluci vyštelované. Jsme na 56 stupních. No většinou ty desky na 60 vytopí v pohodě, jo. Teď 70, 80 se to dá vytopit. A pak už se to začíná lámat a pak už to jako fakt nechtějí vytápět. Pokud to je nějaký trošku problematičtější. Tak, máme 60 stupňů. Co se bude dít teď? Jo, tak teď budeme vytápět na 200 stupňů extruder. Teda extruder. Extruder asi ne, ale tu trysku. Mě zajímalo. Větrák ještě neběží, on se možná zapne na 50, no tak nezapne. Teď se roztočil. Takže je tam nějaký zpoždění. To náběhu, to je v pořádku. Mám teplota nabíhá celkem rychle, už máme 100, 120. Trošku nám to smrdí, ale to je v pohodě. Ono se nám to poprvé vypálí. Teplíčko z toho trošičku sálá. Už mi tady protejká trošku v plastíku, jak jsem to tam naroval. Ale bílýho. Evidentně tam kluci to asi testovali. A nějaký plast, která je. Tak uvidíme, co se bude dít, no. Tímto tiskem už to začíná tisknout ty černý filament.
Je moc vysoko s tou podložkou, ale já už to teďko nechám. Chtělo by to maličko to ještě rád níž. Myslím, že to... No, uvidíme, necháme to běžet. Uvidíme, co se nám vytiskne. Takže přátelé, my jsme dokončili tisk, který nám trval hodinu a 23 minut. A zde vidíme výsledek tisku.
Celkem to jde. Figurky docela držej. Na té desce, aha, teda to povolila líp. Ještě maličko to chtělo jakoby dát níž, byl jsem dost vysoko tou první vrstvou, čili já jsem to maličko pošteloval tady na těch koncákách dvou. Jinak můžeme se podívat teda na detail, jak to vypadá. Celkem bych řekl, že to je ten tisk celkem dobrý, obstojný. Prostě na poprvé, tak jak jsme to postavili. Ten tam drží víc. Aha, dobrý, už se povolil. Jo, taky, ten byl ještě tištěný na ten bílej filament, který tam zůstal v trysce. Takže jo, taky vypadá to úplně v pohodě. Včetně těch uší tady, nebo co to je. Čili řekl bych, že tisk dobrý. Tisk úplně v pohodě. Jinak já jsem zjistil, proč je ta osa křivě. Ona není křivě ta osa, totiž. On je křivě ten rám. Protože, jak už jsem říkal v minulém videu, tak v podstatě k té základně je přidělaný tenhle ten domek, kde je přidělaný motor. A teprve k tomu domku je přidělaný ten rám. A tím rámem jde hejbat nahoru dolů. Pravděpodobně kvůli tomu, aby jim to vyšlo nějak na ty tyče, nebo prostě nevím z jakého důvodu prostě nutně potřebujou, aby s tím šlo hejbat, když tady prostě by nějaká rezerva asi byla. Nevím, jestli mají ty tyče. Jo, tady asi by to vyšlo nějak, nebo jestli to prostě dorazí až prostě na doraz ty tyče. A jestli každá tyče je jinak dlouhá, nevím. Nedovedu si to představit, z jakého důvodu, to je o 3 mm. Prostě tady to je... Jak vidíte, i na těch šroubkách tady to jde šoupat, tak je to naražený úplně jako co nejvejš. Když to naopak tady, to je někde na prostředku, jo, to dělá ty 3 mm, prostě, kdy vypadá ta osa, že je vůči tomu rámu, že je křivě, jo, že je tady jakoby níž. Ve skutečnosti teda není křivě jenom ten rám. Jo, ta osa bude asi dobrá, protože jak jsme si to tady měřili na té podložce, tak podložka je v podstatě v rovině, jo, vůči tomu stolku a vůči té ose, takže tam to bude asi v pořádku. Takže takhle jakoby v pořádku, je to takový trošku matoucí. Nicméně je vidět, že i z výroby už to je nějakým způsobem nastavený, v podstatě jenom zlehka jsem stačilo doladit prostě tu podložku, tu kalibraci té podložky. Vidíte, že na první tisk prostě v pohodě, dali jsme to a fungovalo to. Čili tady si myslím, že je to v pořádku. Já teďkon ještě samozřejmě udělám nějaký tisky, abych to pořádně vyzkoušel trošku. Zkusím ještě trošku se naučit s tím slicerem, s tou kurou. Teď jsem na to mezi tím, co se to tisklo, tak jsem na to trošku koukal. Nebude to problém, už jsem se v tom trošku zorientoval. Takže umím, už tam není problém něco naslicovat, takže to si ukážeme v příštím videu, kde bych potom i řekl nějaký zkušenosti, co už to teda, jak to tiskne, co a jak nechám tady víc výtisků udělat. Zkusil bych udělat jakoby porovnání tisk tady s Rebelem. Vytisknu tu samou, pravděpodobně tady nějakou figurku, bych vytisk s tím samým filamentem, ale jednu na téhle tiskárně a jednu na téhle tiskárně při tom, aby bylo stejné nastavení, pokud možno. A potom si budeme moct schválně porovnat, jak která tiskárna to vytiskla. Tak jo, a to je pro dnešek ode mě všechno a v příštím díle ještě si udělám nějaký to zhodnocení, až bude nějaká trošku větší zkušenost, až se s tím něco natiskne.